Vydává se nrvní a... Jinak se jsem, že Majku, že když tě někdo vyhajtuje, že si ho potom chceš hledat v reálu, tak zkus to. A jo, pozor, Borec je ve styku s mýma zabanovanýma haters. Haha, <laughs> jasně. Takže kopec a podobně. Já vás tam zdravím, tyjo. To je skvělý, to je hlína starýho plešatého dětka. Ale radši budu starý plešatý dědek, než blbej vymaštěný kýďák. No, ale v pohodě. Mám svýho hejtra. Ten kluk, já už jsem od něho pár videí viděl. Je trošičku na makovici, neumí moc mluvit a když už se někde zvládne, aspoň trošku vyjádřit, tak mu to mrví mikrofon. Ale dámy a pánové, nervní pruděl za toxická pleška Godwin versus opat. Reakce. Ale za tu dobu, co to vydal, za dva dny tam má 42 zhlídnutí, tak ho pochte trošku podpořit, tak má radost. Zdravičko, dámy a pánové, vítá vás normální Průďas. A... <laughs> Normálně mě to připadá, že aktuálně sedím v letadle. Ladies and gentlemen, your captain is speaking. Vítejte u dalšího... Uh, já už jsem zblblej, chtěl jsem jich... Mě... Fakt máš tak blbý tričko? o pokračování Kingdom Come Deliverance každý den, což je moje série, kde hrajou Kingdom Come Deliverance každý den, než vyjde Kingdom Come Deliverance 2. Tak to budeš hrát ještě dlouho. <laughs> Teď mi to odložili, takže jsem trošku v pořádku. Nevadí. No to se šají tak, to je jedna. Já vás ale vítám tentokrát u reakce. Je to výjimečný, je to výjimečný, ale jedná se tady o našeho <tějí význam> o bratra. O pata! Takže... Uh, my... Hej, prosím tě, uh, fakt neměli horší mikrofon někde na prodej nebo něco, ale já vím, že nedávno ještě streamoval s mikrofonem, přes který měl přetaženou regulérně ponožku, jako normální fusekli. Teď už má jenom ten pilotní, víceméně krkafon asi. My vlastně teď budeme reagovat na pana Godvina. Kdo je Mike Godwin? To je člověk, kdybyste si říkali, proč šilham, tak tady mám monitor. Ale... Další, kdo si neumí dát kameru tak, aby se mu nekývala kdykoliv drbne do stolu, to je absolutně spěli. vlastně koukat sem, protože to je stejně napsaný. Mike Godwin je vlastně člověk, který vystupuje ve vape komunitě a ukazuje kouřítka a takový ty... Víš, jak děláš takový ty... No, takže víš úplný ho... a to je dobrý. ...oblaka. Každý, když, když mu bylo 6. A, Hej, ale dobrý komentář, přímo na YouTube v chatu. Díky takovýmhle lidem, jako je tady nervní průděl, se nebojím začít natáčet na YouTube. Jako je fakt, že to nemůžeš udělat hůř než tenhle ten Borec, takže absolutně v pohodě. 15 let, tak to chtěl kouřit. Já jsem ho v té době sledoval, nevím, před lety jsem ho sledoval, prostě, když jsem kouřil té ty sračky a euh, pak jsem vždycky šel do vape shopu nějakýho a zeptal jsem se, jako, co si myslí o tom Godwinovi. A všichni se mi vysmáli dobře lžeš, bráško, dobře lžeš, dobře lžeš. Proto jsem nejsledovanější a neodebíranější. Ježíši Kriste, OK, dobře, začínáme první lži. Z, víceméně se všema vape shopama se znám, až na pár výjimek, který mě nemají rádi, a je možný, že si šel do té výjimky. Třeba ve čtyřech vape Zkuste ob... Tak jo, tak v tom případě ne. Opravdu si každý, jestli kouříte tady ty sra... OK, mohl bys, mohl bys být uh, víc stručný. zajděte do vape shopu a zeptejte se, co si myslí o Mikeu Godwinovi. Jako na 90% se vám vysmějou, že je to úplný vůl. On sice má jako v okolo sebe pár lidí na tom YouTube, že uh, dělá takovou tu auru, že... 55 tisíc odběratelů, nějakou tu auru, OK. Že je oblíbený, ale ve skutečnosti v té vape komunitě je za kašpara. Tak. <laughs> Chybí mě cinkrlátka, ale dobrý, v pohodě, jasně. <laughs> Pojď. To jen tak na úvod, to jen tak na úvod. A vlastně Mike Godwin se snaží uh, přiživat na větších youtuberech. A co děláš teďka ty, když točíš reakci? Mohl bych vědět? Snažíš se. 100% jsem si jistý, že letím, videem polezeš opatovi. Fu! takhle zpětně namazaný do a... No a vzhledem k tomu, že hejtíš mě jako většího youtubera, protože máš 180 odběrat, 188 odběratelů za docela dost dlouho, no tak se snažíš přiživit i na mě, tak nekáš vodu a nepij víno, ale pojď. Já tohle z tu reakci dělám, ne protože se chci přiživit na opatovi. Ne vůbec. Ani na Godwinovi já to dělám, protože mě nezáleží na views, já to dělám, protože vám potřebuji jenom sdělit svůj názor. Ale protože <laughs> reaguju na Godvina a na tom, vzhledem k tomu, že má tady chlapec tři a půl tisíce odběratelů. Což je hodně moc krát, ale hodně moc krát víc, než máš ty. Tak, po? Tak, opravdu mě nikdo nemůže podezírat z toho, že se chci na tomhle člověkovi, který za... <laughs> Hele, já mám pocit, že ty, kdyby se snažil sebe víc, tak se na někom nepřiživíš, protože toto je fakt špatný výkon. Zaměrně vyvolává bífy a je toxický. jenom Jsem kvůli celý stínutím, já. Jako, že se na něm chci přiživit. Opravdu, jako, kdybych se chtěl přiživit, tak vyhlásím kohokoliv jiného, kdo má aspoň nějakou relevanci. Furt je moje relevance několika deset víc jak desetkrát 20, 20 vyšší než tvoje fú takže kdybys vyhlásil někoho kdo bude mít třeba 200krát větší relevanci než ty tak si ti ani nebude všímat já se na to dívám jenom z hecu, jenom tak jako prostě nějaký content na kanál ne což ty nemáš ale chci se zastat Svýho... Jako takhle, bral bych, to, bral bych to tak, že kdyby ten borec měl 10 000 odběratelů, tak se, mě ne, tak jako se na mě nemá jak asi přiživit. V pořádku, 100 000 odběratelů a podobně. vzhledem k tomu, že má 188, tak třeba aspoň dva by mu to mohlo hodit. Čet, běžte tam někdo a dejte mu dva odběry, on z toho bude úplně hotovej. To vzoru opata, protože je, jak Počkej, ještě jednou. nějakou relevanci, což ty nemáš. Ale chci se zastat Svýho vzoru opata. <laughs> to fakt <fuck>, řek, ty jo. <laughs> to je dobrý vzor. Skvělý vzor, ty jo. <laughs> Nejlepší vzor v dějinách lidstva, kámo. Nejlepší, pojď. Protože, jak můžete vidět, tak Nervní Prudyas měl sérii Road to Opat, byla. A tam se vůbec nesnažil přiživit, ne? Road to Opat, cesta k opatovi. Opatr, budem kamarádi, budem nejky. Ale já jsem to říkal. Ale bacha, už je tam jako hodně jeho boys. Ne všichni teda. Tady je pouze na streamy, kde jsme hráli LOLko a chtěl jsem se vyskylovat do... Do... Nej, prosím tě. Slovní zásoba a střih. Mimo kvality zvuku jsou další věci, které ti chybějí. zdržovat, už zase koukám, že to jsou někdo Nastal období nakladu. Po reakci na Opatovo studio, na Majkovo stream a YouTube. Ře... Hej, a poladíš to ten záběr, nebo budeme koukat na okno v okně, v okně, v okně, v okně, protože to je reakci na reakce, reakci, reakci k reakci. Naběhla tu na ublížený dětí. Mm -hmm kterému psali urážky kvalitou oh. srovnatelné s produkty z Na streamu pokračujícím v koloběhu reakcí oh. Bracha, jsme si nema mold, mě tady jediný. Já si taky udělám teda atmosféru, OK? Reakce na reakci, na reakci, na reakci. Toto je soubor videí stvořených na tomto tak. streamu. Vytvoří toto video mír v galaxii, nebo budou naprnuté vložky stále více ublížené a brutálně toxické? Ne, já nechci být potně. Je, on byl toxický reálně, a moje komunita není toxická, ale moje komunita je právě láskyplná, která mě prostě bránila. Mm -hmm. Tak to je super opaté. Takže absolutně v pohodě tě bude zbrání tak, že přijde, napíše, já jsem od opata a tvoji manželku do krku a tvojí dobrá obrana. Top motivátor, ne typ za jedno euro. No a tvůj top motivátor je kolik? Nula. Takže v klidu. A počkej, kouknu se na tu zprávu. Přijde, napíš, já jsem od opatá a tvoji manželku do krku a t... No, jako... To psalo nějaký úplný děcko. Expert, dívej, dívej, expert. Mně se strašně líbí, a to se mně líbí i u Rob Dice Lott, a podobně. Když se to netýká jich, to, že vezmu nůž a udělám ti pár děurek do krku, tak jsou všichni v klidu. Ne, to psalo nějaký děcko. 100% neby se týkalo tohohle člověka samotného, tak bude vyřvávat s trestním oznámením a to se nesmí, ale jakmile se týká někoho jiného, tak to je absolutně v pohodě. Tomu rozumím, ano, to, to tomu rozumím. Jakmile se týká někoho jiného, budeme to bagatelizovat, pojď, teď to je v klidu, prosím tě, zase nebuď přecitlivělej, jako kámo, vyhruška odžitím a nebuď přecitlivělej, ale v pohodě. Ale čárku má správně. Kde, kde, kde. Uj, dobrá obrana. Lidi, Vlak dobrá. lidi zase nebuďte ho ty vole, ale tady na toho... Okay. aspoň, aspoň, okay. kašpárka, plešatýho, na to stačí úplně klasický, starý, dobrý argumenty. Když jako, se jako, jako například? Jako například, jaký argument? Já, já jsem zvědavý, jestli nějaký klasický starý, dobrý argument uslyšíme. Protože zatím je to jenom k smíchu. <laughs> a máš, skri... Hám, že máš křížek na krku, ty blbečku. No a to se mi. Počkej, moc... uh, to, je, to je kde chyba, že člověk nosí nějaký, jakýkoliv přívěšek na krku? To si mi dělá blbečka. To je ten klasický argument? to zatím dělá blbečka jenom z tebe a ještě navíc nechápavýho. Líbí. Gratuluj. Jinak se časem, že Majku, že když tě někdo vyhejtuje, že si ho potom chceš hledat v reálu, tak zkus to. A jo, pozor, borec je ve styku s mýma zabanovanýma haters. Haha, <hává> jasně. Takže kopec a podobně. Já vás tam zdravím, jo, To je skvělý, to je hlína. Ty brděl, Kdybych já měl hledat každýho, kdo tady do mě kéruje, tak jezdím jenom po republice a dělám i role streamy. Navíc takovej šašek, jako se ty vychrtlej. By mě nestál ani za to, abych zvedl sedač, zadek ze sedačky, nebo z křesla. Zkus to, kámo. A co se stane? Utečeš. Nevylezeš z baráku. To je celý, kdybych náhodou přijel. Takže jako, co chceme řešit? <laughs> Zkus to, jak ukazeš paleček. Zkus to, kámo. A co se stane? Budeš jak, budeš jak Azrael. Azrael taky říkal, že Cicerovi dá loket nebo něco, mě dá zadovku, zpátečku a půjdu. No tak takových se fakt nebojím. Z takových fakt jako moc obavu nemám. já nevím, jestli si myslíš, že, žiješ na divokém západě, ale můžu tě ujistit, Majku, že na divokém západě nežijeme. Jo. Takže se... No to je jediná výhoda spousty lidí, jako se ty, že na divokém západě nežijeme, protože ty by se nedožil puberty na divokém západě. Já se bych... Ale jo, tak dobrý, jo, ok, tak kluk věří fámám, já nevím, kolika lidem jsem tady, čet, mohli byste mi napsat, kolika z vás jsem vyhrožoval, že si vás najdu. Já mám ten pocit, že spousta z vás se objevilo tady u mě ve studiu, dali jsme si kafe a podobně, ale to se asi nepočítá, ne? To nejste haters. Jo no. Hafo. Hafo. <laughs> Davson, já, <laughs> OK. <laughs> dobře, dobře, dobře. <laughs> Jakoby nemachroval tolik. Já si budu machrovat, jak budu chtít, a ty s tím naděláš úplně kulový. A to i v reále. Lukas, skvělým fans udělal fakt jenom reakci a řekl tam jenom to, že opat máš špatnou svou zásobu, pochybuji, že by mu lidi tak nadávali. Ale prostě on použil ty nejvíc normí a nejvíc obyčejné narážky na mě, které existují, které používá každý a za to prostě moji boj sežrali, že jo? Ne, nezežrali mě. ty vole. Sežrání vypadá jinak, děkuju opatem mimochodem děkuju, obrovský moc, děkuji za... Kámo, tebe celý internet, na tebe už udělal reakci i Rob dice a lot. Jo, Rob na mě udělal reakci, kterou víceméně nepochopil, interpretoval si po svým, ale tak to je v pořádku, protože to je princip demokracie. Nemusíš pochopit daný téma, stačí se k němu vyjádřit. Dneska je to in. Který ty vole není žádný opatů fanboy. On to nedělá pro čísla. Jo, jenom kdybyste... Já to dělám pro čísla. Za to ví jako ale úplně každý, ty jo. <laughs> Každý, kdo no, já aspoň chvilku na mém kanále, ví, že to dělám pro views, pro čísla mám nějaký cíle na rozdíl od tebe. Nemám cíl být nejhorší youtuber v dějinách. Podle něj je elektronická cigareta. Wow, dobrý skill, kámo. boys tak milujou. A můžu vědět, co je špatného na tom ukazovat lidem, přes přes takovou klasické cigarety? To bys mě taky mohlo vysvětlit, až budeš natáčet další video, na který se stejně dívat nebudu, ale to je jedno. <laughs> vlastně to, že vlastně ho oh, zejtili, tak je důkaz toho, že jsou vlastně lásky plný. No určitě, tak toto je nejlepší sarkazmus, jaký jsem kdy v životě slyšel, a nebo jsi na tom mentálně stejně jako tvoje komunita. Já slyším tu lásky plnost v tom, bojí manželku do krku. No, ale on to myslel spíš tak, jako že se ho zastávají, protože ho mají fakt rádi. A protože si do něj jel nesmyslný sra... Mhm, mm no dobrý, OK, OK, hele, mě to, mě to aj jako... Bleh. A protože si do něj jel nesmyslný Te sra... To je všechno. Říká ti fakt něco střih? Ne všecko musí být ve videu, víš? Glnárová už si to uvědomila, to by to taky třeba časem dojde. Já bych pokročil dál ve videu, kde mě nad, dá toho nervního se, pěkně prosím, ale pořádně, ale pořádně. Jakože bych fakt, takže jsme se posunuli jako hodně v čase, jo, ocenil bych fakt něco. Wow. Kamo, ty cokoliv na Ty seš furt stejně nudnej, na začátku videa jako na konci videa, ty mi řekneš, tak je asi tak desetkrát horší, než říct o někom, že je plešatej, když je plešatej. Ale já nejsem plešatej, že si holím hlavu, neznamená, že jsem plešatej. To vidíš na tom videu, to jsi fakt tak blbej. Ach jo. Ta intelektuální bubliny. Tam je prostě jako tady je jenom bublina. Bože, poslední mluví. dvě mozkové buňky se hádají o to, která bude merkat kterým vokem. Tak no, tam na si to cháv... nebyly lidi ode mě, kámo. Jestli, to, jestli, tam byli takovýhle hlupáci, tak ty určitě nebyly ode mě. Na tu ty, legit. hle, uh, upřímně, Já přiznám si se, se pořádně z fans se dokoukal až jsem, Já to jenom milkuju. Já? Já. A ve finále proti opatovi nic nemám. Já. Pravda je, že... Ne. chtěl poradit. Vůbec tě že má ty lepší život než ty ne. V čem má opat lepší život než já? Já jsem si... A teď sorry, teď sorry, že to řeknu. Sorry, že to řeknu. Ani jednou jsem si neskusil sáhnout na život. Nic proti opatovi. Nemyslím to nijak špatně. Ani jednou jsem nepropadl jakékoliv brutální závislosti mimo nikotinu a kofeinu. A na kofeinu závislý nejsem to je spíš jako pro mě rituálek. Bydlím ve svým, jsem ženatý, jsem happy. V čem má opat lepší život? Vysvětlil bys mi to? Ne. Mm, ne. Ne, nedozvíme se argument. To chápu, jasně. Ne, ne, vůbec nic proti němu nemáš. Ne, nemám. Je mě opat, je mě úplně na háku. Já jsem, to, co jsem teďka řekl, jsem nijak nemyslel špatně na opata, spíš na tohohle pitomca, který prostě má potřebu opatový líst do zadnice a úplně extrémním způsobem. A to je to hrozně funny, ty. <laughs> já, se, já se furt nemůžu ubránit té potřebě smáce, protože tady klučík je jako hafo jednoduchý, neslyšel jsem jeden jediný argument od něho za celou dobu. Mimo to, že jsem plešatej, to tam odkýval, což nejsem, a bral bych bejt, protože bych si tu hlavu nemusel holit tak často, a mimo toho, že mám pouťový kříž na krku, což je taky blbost, protože tohle toto je na zakázku dělaný a dohromady sakum kumpiku mi to víc jak 30 gramů stříbra. Nějaký byl aspoň jeden argument. Aspoň, že by mě něco vyvrátil. Nejenom, ne, ne, závidí žopatovi. Co, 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 to je, ty? Jít ze studiem, jakou koupit techniku, jak to zlepšit, co s tím udělat. Milé rád mu poradím. Za A. E moje praxe je kos jako s tímto tím hodně dlouhá, za B si myslím, že... Přestaň si kousat ty nechty, když už není. Ať už budgetovka... Vy... Počkej, takže, jestli to chápu správně, tak to byl vlastně celý dobrý skutek. Ty jsi mu chtěl celou dobu jenom pora. No tak ty jsi dobrý. Ty jsi to fakt nepochopil vůbec a to je jedno. To je v klidu. Začalo to reakcí a skončilo to tím, že jsem mu řekl, že pokud bude kdykoliv chtít tak mu rád poradím, že proti němu nic nemám. Co je na tom tak komplikovanýho? Ale tohle je argumentační faul říct, že ho kritizuje tak kvůli tomu, že je bohatší a lepší a že má lepší život než ty a proto mu závidíš. No ale jako rozhodně opad lepší život než já nemá. Jo? Já si sednu do auta, za hodinu jsem víceméně na chatě. Každý víkend tam teďka trávím. Mám manželku, mám svůj byt, mám dost peněz na to, aby jsme si mohli jet třikrát ročně na dovolenou. Já nevím, jako, já bych fakt chtěl slyšet jeden jediný argument od tohohle typka, ale fakt jako argument. Jediné, co se dá závidět, je mládí. E, dobrý komentář, každopádně ani to nemám důvod. Já bych se nechtěl vrátit do svých třeba 20 let. A to zjistíš tím, že máš dobrý zábavný život, tak je jedno, kolik dětí let, ale potom taky posloucháš zároveň ty keci ohledně toho, že už by se měl chovat na svůj věk, 50 letý tady kritizuje 20 letý A přitom je to úplně ve finále jedno, to není vůbec taky relevantní argument. Jo. Kritizovat můžeš 70 letýho i 20 letýho a u tebe je úplně jedno, kolik děti let. Jestli 16 letý bude kritizovat 70 letýho, je to úplně stejně validní, jako když 50 letý bude kritizovat 30 letýho. To je furt stejně validní. Děláš někde něco blbě, máš někde něco špatně, můžeš udělat něco líp, tak OK. Tam není žádná věková relevance. Pojďme to uzavřít. Pojďme to urovnat. Asi nebudem kámoši, asi nebudem nejky. Chtěl by si být kamarád, na najednou. Ne. Co jsi na tom pochopil, že chci být jeho kamarád? Je ten kluk fakt tak jednoduchý, nebo to hraje? Asi nebudem kamarádi. Chtěl by s ním být kamarád, co? To dává logiku, ty mezi jednoho z nich. Ale on vysílá zložil, zrovna. Ten je jako s tím studiem taky zajímavý. Já budu přidávat ještě jednu kameru tady do rohu. Tak já říkal 113, teď má 114, takže jeden člověk dobrý. Ježíši Krista, to fakt. To fakt. <laughs> <laughs> Hej, tak to už je ale úplně z cesty. Toto video. Tak jo, tak myslím si, že tohle by stačilo jako reakce na starýho plešatého dětka. Ale radši budu starý plešatý dědek, než blbej vymaštěný kyďák. No, ale v pohodě. Tak, tak udělej nám logický závěr, ze kterého já si káknu do plenek a pojedeme dál. A vám děkuji za sklidnutí a... Je za co, je za co. Čau, u dalšího videa. <laughs> ne, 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 čau. Hele, dobře, ok, borec, nemá žádný argumenty. Borec jsem se asi trošku přeřek teďka, no. Ale tady kyďáček, nemá žádné argumenty. Když už má argument, tak je to faul. nějaký verbální. A kdyby to bylo aspoň zábavný, odsýpalo to, pohrál si s editem, ze střihem a bylo to fakt o něčem. A kdyby teda aspoň naplnil tu premisu toho, že má kanál, který se jmenuje Nervní pruděs, bylo by to asi mnohem zajímavější. Takhle, z Nervního pruděse bych to přejmenoval na nudnýho blbečka. Asi by to potom sedělo mnohem líp. Pojďme se podívat na těch pár komentářů, co tam má. Tareáš Smolka, jsem rád, že ti to, to umírá. Jak může umírat něco, co ještě nezačalo žít? Tři roky, tři roky už se to snaží žít a ono nic. Doufám, že zvuk půjde dobře. Ten jaksi není dobrý už od začátku, ale OK. To přejdu, přece jen 200 odběratelů, každopádně nechci se přiživit, reaguju, protože reaguju. M, to je takový kec, no, kdyby ses nechtěl zviditelnit, tak do toho vůbec nereješ. Chlapče nejdřív dospěje a pak se pošlou do světa rozpělých. Takže jo, ani nebudu dál mluvit o těch pokryteckých kecech. Ve stylu tohle nesnáším u ostatních, ale sám to dělám, Za si u sebe a pak někoho kritizuju. Godwin, na rozdíl od tebe, to někam dotáhlo za dva roky, co působí na Twitchi. Hm, tak pojď, ukáž. Pro mě, ale pravdu si myslím, že přižívat se na někom, koho sleduje v píku 100 lidí ani nejde. A jestli počítáš, jakože to někam dotáh, že dělá recenze na elektrický, na elektrický kouřítka pro děti, tak to uznávám. Zase je relevantní argument. Hej, prostě, ale proč no? Dobrý. Smoky. No, tohle píše někdo, kdo má kompletní views kolem 200k za 4 roky od člověku, co má 400k views za rok. OK, tam je určitě někde něco hodně špatně, ale řekl bych, já mám těch views více 400k za rok. A to nevadí. Ale řekl bych, že krapítek na jiné straně. A když už se přiživuješ, tak, uh, tak je to hlavně i jízda do komunity opata, kde doufáš, že tvůj velký vzor tě někam vytáhne. Takže si ty keci nech, že se, snažíš že se nesnažíš zviditelnit. OK. Sorry, ale to nedám. Zvuk otřesný, postprodukce nulová, že se umíš stříhat lépe, jak neťák. To není vůbec vidět, ale zabil si to obtiskem ve videu. Promiň, že ti někdo sáhl na hvězdičku. <laughs> Je yeah, v pořádku. Slednutí videa je naprosto dobrovolné, hezky zbytek ne. Už ani nemá na to, co říct, ty chudák. Ten kluk třeba z toho vyroste. Ale třeba z toho vyroste. Třeba se z něho opravdu stane mladý, úspěšný člověk, který nebude muset líst někomu do rekta. Naučí se mluvit, naučí se stříhat si videa, naučí se si dělat nějakou produkci, zjistí, co je to světlo. Hele, nervní pruděsi, kdyby si chtěl poradit, stav se, taky ti rád poradím, žádný problém. I to jest ciao, ciao, ciao.